Říkala si zajímavou věc, že ten, kdo je aspoň trošku v showbiznisu úspěšný, takže zpívat alespoň trošku umí. Myslíš si to, že to fakt tak je? Není tady někdo, kdo opravdu to trolí, že neumí zpívat? Přemýšlím nad tím, teď mě vůbec nikdo nenapadá. Možná někdo takovej je, jako přiznám se, že nemám přehled takovýhle. Ale většinou se mi stane, že když někoho potkám jakoby osobně a myslím si, že ten člověk jako třeba neumí tak dobře zpívat, tak mě většinou překvapí, že třeba právě se proslavil něčím, co možná není tak dobrý, ale nějaký ten umělecký duch tam jako je. A myslíš si, že jako to umět zpívat znamená jako intonaci, nebo barvu hlasu, nebo frázování, cítění? Myslím si, že to je kombinace tady toho všeho dohromady a někdy v tom je charisma. Jsou prostě zpěváci, kteří mají tak velký charisma, že vlastně nemusí umět tolik jakoby intonovat, nebo nemusí umět nějaký riffy, dlouhý feelingy, ale prostě tě zaujmou. Myslím si, že třeba jeden z takových zpěváků je Michal Malátník, který to sám o sobě i říká, že je prostě charismatický člověk, který prostě přijde a předává spíš jakoby tu message, než že by prostě dělal nějaký feelingy jako Whitney Houston. Poslouchala si Lunatiky. Představte si to. Poslouchala si Lunatiky. Jo, přiznám se, že moc ne. Ne jo? Ne. Protože ta kapela mimo jiné proslula tím, že ve skutečnosti to prý nespívali oni. O tom jsem slyšela a nevím, co je na tom pravdy. Ale minimálně to aspoň může být jedna kapela, která ve skutečnosti zpívat neumí, i když... Kdo ví? Ten jeden z těch členů, takovej ten nejobdivovanější, kromě Martina Kociána, ve skutečnosti vydal solové album. Takže možná i ten zpívat umí. Já mám pořád v hlavě toho Michala Malátního dělá. Tak jsme na mě jako těžší otázku pro tebe, jestli umíme zpívat i my, že jo? To nebyla těžká otázka. Fakt si to myslíš? Jo, myslím si, že jo. Já jako mám si tak ty dostaneš hrozný hejt na těch sociálních sítích. No to je právě, to je takový to, jak vidíš ty lidi, jak dělají ty věci a nejsou tak dobrý. A pak je poznáš osobně. Přesně. Ne, já si myslím, že oba dva jste velice šikovní. Jo, tak děkujeme. Přijďte na karaoke do Alpíčka a uvidíte. Tady to radši vystřihneme, aby se lidi nemysleli, že jsme namachrovaný a že si tam tu otázku dáváme jenom kvůli tomu, abys nám to řekla. No a ne. Já myslím, že to bylo dobrý, co? OK. Ty jsi říkala, že se podle tebe může naučit zpívat i člověk, který vlastně zpívat neumí. Kam to může dosáhnout? Asi ale ne do nějakých úplně neuvěřitelných vejšek, který... Já jsem nad tím hodně přemýšlela nad tady tím, protože jsem vlastně učila hodně různých lidí v různých levelech. A myslím si, že člověk, který má nějakou dispozici, se může dostat klidně jakoby na level nějakého fakt jako slavného zpěváka. Ale hrozně těžko se to jako poznává na začátku, protože jsem kolikrát byla třeba překvapená, jak ten člověk dokázal jakoby udělat strašně velký pokrok, i když vlastně na začátku to vypadalo tak jako, že se skoro nechytne tón, ale musí fakt hodně chtít, si myslím, pokud ten začátek je až jakoby takovej složitý. Nebo začne rapovat. Nebo vymyslí úplně nový trend, to teď vlastně taky mám pocit, že třeba v Čechách frčí jakoby takový trend, takový ty zvláštní výslovnosti, která vlastně jakoby... Co na to říkáš? Jako já vlastně se snažím do toho proniknout, já vlastně tolik to neznám, já jsem vlastně, poprvé jsem to slyšela u Bena Kristova, pak začal dělat i Sofian a vlastně já tady ty lidi tolik jsem předtím neposlouchala a pak, když to ke mně došlo, tak jsem si říkala, OK, asi bych si to měla poslechnout, protože se to dostává jako čím dál tím víc do popředí. Je na tom určitá asi jakoby originalita, že ti to jako zaujme, že prostě najednou si říkáš, to je zajímavý. Nevím vlastně, jestli bych to dokázala dělat já sama. Protože pro mě prostě jakoby, jsem asi stará škola. Ono je to jakoby anglický frázování českých slov, že jo? V podstatě, trošku. jo, je to takovej nějaký, jo, občas tam do toho hodí i nějaký anglický slovíčko. Podle mě už je to jako trošku moc, že vlastně z začátku to bylo zajímavý, ale teď to dělá podle mě teda. Už to dělá hodně lidí. Já si myslím, že vždycky přijde nějaký trend, kdy to dělají všichni a pak přijde zase něco nového, takže já to jako nějak nesoudím. Ale prvenství má Ben. To asi jo, to jsem Benny Kristo. Přesně. Nejlepší český zpěvák. Napadne tě někdo? Myslím si, že já jsem říkala Evu Farnou. Myslím si, že zrovna u ní byl krásně vidět jako ten vývoj, jak začala jako malá holčička, prostě zpívala jakoby dobře, ale neměla třeba takový rozsah a pak se vlastně strašně vypracovala a teď zpívá strašný bomby, jakože fakt šikovná. Co říkáš na její band? Myslím si, že je dobrý. Jakože já jsem dlouho jsem je neslyšela jakoby live, protože už jsem strašně dlouho nebyla na nějakém festiáku tady v Čechách, ale myslím si, že byl dobrý.
Jsou to samý skvělý kluci, zdravím. Ty jsi to šplhnout, Strašně flexí tenhle člověk, jo. Co říkáš na jejich band? Radek má jednu takovou vlastnost, že jakoby často vyzdvihuje, že někoho v těch kapelách zná. Takže co říkáš na Adama Míšíka? S Adamem jsme kámoši. Radku? Ty taky, viď? Pozdravuje. Zahraniční zpěvák, zpěvačka, napadá tě někdo, koho bys doporučila? Třeba ne tak úplně mainstreamovýho, známýho. Jak vlastně, já jsem měla pocit, že předtím, jako než bylo Wicked, tak Cynthia Erivo nikdo moc neznal, nebo jako znali ji v Americe, ale u nás třeba tak známá nebyla. A vlastně v tuhle chvíli ona se dostává docela jakoby do popředí. A myslím si, že u ní je hodně jakoby specifický to, že ona má jako výbornou techniku, že jakoby takovýhle styl zpěvu tady jako dlouho nebyl a dlouho se nedostal takhle do popředí. Takže proto vlastně mám v hlavě hodně jí. Znáš jí, ne? Já jsem o ní slyšela právě, že se říká, že je to nastupující nějaká Britney Spears týhletý. Ona je fakt jakoby skvělá. A koho bych ještě jakoby doporučila z takových méně mainstreamových kapel je, jestli znáte Nothing But Thieves kapelu, tak zpěvák z téhletý kapely. Ne. Si to poslechni, protože on je jako fakt skvělý. Okay. Když jsem ho slyšela poprvé, tak si myslela, že zpívá holka. Ale on má prostě jenom takovou specifickou barvu hlasu a je fakt dobrý. Super. Ty jsi říkala, že když jsi byla malá, tak si poznala, že asi budeš jednou zpěvačkou, když jsi vyluzovala nějaký zvuky. Myslíš si, že člověk by už se měl učit nějak aktivně zpívat třeba, já nevím, od 4, od 5 let, nebo to má čas? Myslím si, že ten hlasový fond se začíná vyvíjet hnedka od začátku. Takže když začneš jako používat ten hlas jakože dřív, tak máš výhodu. Když máš třeba mamku, tečku, který ti zpívají, nebo prostě ty s nima zpíváš, nebo prostě zpíváš z televizí, tak je to pořád jakoby lepší. Důležitý je taky, jak zpívají a jak zpíváš ty, protože hodně dětí třeba v dnešní době hodně křičí. To jsem jakoby nějakou praxi vlastně z dětské školky, že hodně dětí je naučených jako křičet a ne zpívat a to si myslím, že může být problém. Ale myslím si, že pokud pak chceš začít, tak on ten hlas se jako vyvíjí přirozeně sám. A když pak se chceš dostat do té hudební techniky, tak nechci říct, že to je stejný, když začneš později, ale myslím si, že to v pořád jako může mít docela rychlý vývoj, pokud jakoby cvičíš. Ty jsi studovala v zahraničí, Berkeley ve Španělsku, ve Valencii. Dala si jí přednost před českou školou. Proč vlastně? Já jsem vlastně dokončila tady pediák, kde jsem zjistila, že ta hudební výchova není nic moc pro mě jakoby z toho oboru, který jsem tam dělala. A hrozně jsem chtěla jako studovat moderní hudbu, hudební produkci, populární zpěv. A to tady jakoby na vejšce vůbec nikde nebylo. Takže jsem hledala, kde prostě po světě můžu v podstatě něco takového studovat a tak jsem se dostala k Berklee College of Music, kde vlastně to bylo vysloveně music production. A třeba když to srovnáš jako s jazzovým zpěvem na ješkárně, tak to tě třeba vůbec nelákalo? Jazzový zpěv je pro mě něco trochu jako co vlastně jako mám ráda, ale nejsem úplně jazzový zpěvák, takže vlastně proto jsem nechtěla úplně jazzový zpěv a navíc mě hodně lákala to hudební produkce. Jakože vysloveně umět prostě v hudebních programech nahrávání a produkce. Teď vydáváš nový song do neznáma. Kolikátý je to vlastně song, nebo je to to nejlepší zatím a proč je to to nejlepší? Protože víme, že je to to nejlepší. No, já v podstatě jako zpěvačka nahá jsem zatím vydala jenom 2 songy. Jeden bych řekla měl docela úspěch, jmenuje se Prázdný místa. A druhý byl vlastně takový experimentální song, co jsme vydali se spolužákem na Berkeley, jmenuje se No Message Found. A je to takový R&Bčko, co já vlastně do té doby nikdy moc nedělala. Tenhle ten song je speciální především pro mě proto, že já jsem ho začala dělat trošku jiným způsobem. Že jsem vlastně do toho dala jako takový hodně intuitivní věci, že třeba hnedka na začátku, až to budete poslouchat, uslyšíte takový zvláštní vokál, který je takový jakoby orientální. A to bylo totální jako improvizace při nahrávání, kdy prostě jsem si zhasla ve studiu a prostě jsem jenom měla jakoby nějaký vokály a producent Milan Cimfe byl tehdy, jo, to je hustý, tak zkus ještě jednou a takhle to vlastně vzniklo. A proto mě ten song jakoby hodně baví, protože je to něco takového jako, co vlastně jsem dělala jakoby ze srdce, že to nebylo úplně jako nějaký, že jsem si řekla, OK, tak teď udělám hit, aby se to chytlo prostě v Čechách. Že pro mě to je opravdu něco, co mě hodně baví. A ambice
Kam až sahají tvoje ambice? O2 Arena, nebo Strahovský stadion, nebo Rock for People? V tuhle chvíli mé ambice sahají tady na hlavní nádraží. Ne, já si myslím, že já mám jakoby hodně velký sen, který je takový vlastně docela, že vlastně nevím proč, ale hrozně jsem si vždycky chtěla zahrát na Colors of Ostrava, protože jsem tam jezdila jakoby na festiáky a hrozně mě to tam prostě bavilo. A pak mě hrozně jako fandím jako Coachelle, ale to je takové už jako hodně. Vlastně nejvíc cíl teďkon mám, abych dokázala jakoby se dostat k těm posluchačům, který ta hudba bude bavit. A který zažijou ten pocit, jako já jsem zažívala, když jsem vlastně poprvé slyšela hudbu, a což mě vlastně jako vtáhlo totálně do jiného světa. A vlastně mi to pomohlo často i překonat jako momenty, kdy mi nebylo třeba dobře, nebo naopak mě to v něčem podpořilo. A to bych si přála asi nejvíc. Tak tuhle pasáž vystřihnem, ne? Jako, když jsem v dobrým. A pak ji budeme pouštět, až třeba někde budeš, nebo tak. A řekneme, my jsme byli první. Bylo to krásné. Tak jo. Tak jo, tak my jdem zpívat, ne? Jdeme na to.